Tak my jsme na Kladno přijeli, věděli jsme, že Kladno posiluje a že to jejich herní projev se zlepšuje, protože bylo to vidět i výsledkově, snad kromě těch Benátek jako nakládali tím hráčům, takže my jsme věděli, že nás tady čeká strašně velká kvalita. Samozřejmě jsme věděli, že tady se zužilo hřiště a že to může být pro domácí problém, protože my se s tím hřištěm sežije a hlavně mužstvo, které musí tvořit na tom malém hřišti, má daleko větší problémy. My jsme tady víceméně než nějak tvořit, přijeli tu hru bořit a snažit se bránit. To se nám dařilo. Samozřejmě ještě vždycky navrch máte, když se vám podaří dát gól. Nám se podařilo dát první gól. Udrželi jsme tu třetinu 1-0, tam si myslím, že to bylo celkem vyrovnané. Do druhé třetiny jsme přišli, už domáci trošku přidali, bylo vidět ten větší tlak. Jenom ze začátku snad bylo dílou náhody, že nedali gól, nám se podařilo dát druhý gól z ojedinělé akce, vedli jsme 2-0. Potom bylo vidět od toho gólu, že domáci prostě zvýšili nasazení a prostě okamžitě nám ten náskok 2-0 vymazali, kdy parádně odehráli dvakrát od mantinelu a proměnili dva zkušení hráči. My jsme čekali poslední třetinu, že bude velký nápor, to se taky stalo a my jsme tam místí nestíhali a v některých chvílích jsme tam byli úplně jak na řetiskovém kolotoči. Samozřejmě každý ví, kdo ten hokej hraje, že když takovýhle tlak nevyužijete, přijde potom nějaký vždycky ten trest, tak to u nás chodí. My jsme potrestali přesilovkou. Samozřejmě vůbec nevím, co se tam potom ten závěr stalo, že se tam hrálo dvakrát dvě minuty, protože ten rozhodčí nám to nepřišel ani vysvětlit nic. A my jsme měli velké štěstí, že jsme posledních pět minut dostali dvakrát po sobě dvouminutovou přesilovku. Jednu jsme využili, pak to samozřejmě domáci nariskovali hru bez brankáře, nám se podařilo do prázdné brány. A myslím si, že remíza tomu utkání určitě by slušela víc, samozřejmě potom, jak by to dopadlo. Myslím si, že domáci měli už více ze hry, že by se potom to štěstí přiklonilo k ním, ale říkám, nevyužili ten velký tlak a my jsme dvakrát dali a ten konec. Říkám, nevím, co se tam stalo, jako ty tresty tam na té trestné lavici, takže to nám hodně pomohlo v tom konci. Na nevyšel úvod, tam jsme šli hnedka v 10. minutě po třetí do čtyřech a v podstatě já bych řekl, že celý zápas jsme se potýkali s špatnou disciplínou, která ten zápas nakonec rozhodla. Samozřejmě my jsme potom zvýšili aktivitu, vrátili jsme se do zápasu, my jsme dali dva rychlé góly. Samozřejmě tam padnout ještě třetí, aby jsme brali body, nepadl, neberem. Díky, prostor pro vaše dotazy. Co se tam dělo teda ty poslední dvě minuty tady kolem? No já to v podstatě taky nevím, co se tam dělo. Já jsem samozřejmě viděl pod střídačkou dohranej soupeř a šli jsme na dvě minuty. Já jsem si zavolal rozhodčího, aby mi to vysvětlil, protože jsem přes ten mantinel neviděl. Nerozhodil jsem se nic, on mi řekl, že on to neviděl, že to viděl Čárovej, takže na tom jeho, na té jeho radě Čárovýho byly udělené dvě minuty a pak nevím, pak už k nám nepřijel. Jenom co jsem viděl, tak dřevně náš hráč na trestní lavici po něm něco zařval nebo bouchl jako o plexisko, to nevím, protože jsem se díval na hru, ne na trestnou lavici. Ale je mi záhada stejně jako kolegovi, že ještě jsem takový trest nikde neviděl, že teda, když dostal dvě minuty, jsme měli hrát ve třech, nebo měl dostat osobní trest a jakože odložený trest dvouminutový, nevím, já jsem přesně nesetl. To je právě to, protože pro mě to bylo taky těžké, já jsem nevěděl, jestli budeme hrát dvě přesilovky za sebou, jestli budeme hrát ve třech, nebo podle mě, já si myslím, že když hráč na trestné lavici udělá nějaké gesto nebo něco, že se dostává 10-minutový trest. Já jsem nevěděl nic, já jsem ho volal, oni prostě jsou takoví, že vám ani nepřijedou, protože jako to se všude ve světě normálně dělá, aby přijeli vysvětlit vlastně, jak to je. Takže vy to tam prakticky strkáte akorát na přesilovku 5-4 a vůbec jsme nevěděli, co bude nasledovat potom. No? Takže říkám, ten závěr jsme ani my nevěděli a víceméně jsme odhadovali, že budeme hrát tu první přesilovku, což bylo dané po faulu, ale co bude potom, jsme bohužel nevěděli.